16 po padičce Francise Narha. Právě ghanský útočník byl v bílém dresu Baníku jednoznačně nejaktivnějším a nejlepším hráčem, ale když ani jeho hlavička z 54. minuty nenašla cíl, přišli na řadu hosté. Už v nastaveném čase viděl Michal Friedrich po faulu červenou kartu a z následného přímého kopu se nádherně do šibenice trefil Milan Kerber. Slovácko tedy v Ostravě zvítězilo 1-0.